Základní teze mého vystoupení zní, cíle a metody sociální práce jsou v Evropské unii velice podobné a spíše se zbližují. Bohužel se nezbližuje sociální struktura členských zemí a nezbližuje se ani jejich sociální politika. A to vede k několika paradoxům. Nejprve velice stručně k sociální struktuře. Vloni vydal kolektiv francouzských autorů knihu, která nese pod titul Mapa nových nerovností na starém kontinentu. A v této knize trojice francouzských autorů konstatuje, že Evropská unie ve skutečnosti už dávno funguje jako dvourychlostní útvar. Bohužel nedochází k ekonomické ani k sociální konvergenci, které docházelo částečně mezi lety 2004 až 2008, ale od vypuknutí nejdříve bankovní a potom hospodářské krize se země různých částí Evropy naopak od sebe vzdalují. Ten dvourychlostní charakter lze doložit na řadě indikátorů. Jsou to rozdíly v hodinových nákladech práce, které jsou mezi jednotlivými členskými zeměmi až desetinásobné. Je to nesrovnatelná výše sociálních dávek různého druhu, rozdíl na kupní síla a rozdíl na životní úroveň. Podle autorů můžeme v Evropské unii rozlišit v zásadě dva typy sociálního uspořádání, a sice podle toho, jak je v dané zemi zastoupena horní vrstva, střední vrstvy a nižší příjmové vrstvy. Na jedné straně můžeme hovořit o vítězích globalizace a vítězích neoliberální politiky. To jsou ty země, ve kterých je silná horní vrstva, tím nejbohatší, a početné vrstvy střední. Autoři sem řadí řadu států, přičemž každý z nich se do této situace dostal trochu jiným způsobem. Například Velká Británie, Irsko a Lucembursko profitovali ze svého silného finančního sektoru. Švédsko, Finsko a některé další, především skandinávské země, díky výrobě vyspělých technologií. Německo, Francie, Belgie, Nizozemí. Díky tomu všemu plus díky stále ještě silnému sociálnímu státu a veřejnému sektoru. Ve zbytku Evropy se projevuje převaha příjmově nižších vrstev a do toho zbytku Evropy patří jak země bývalého východního bloku, tak prakticky celá jižní Evropa. V těchto zemích většina populace žije skromně a střední vrstvy, i když v některých z nich jsou, se od vrstev nižších příjmově neliší. Což má výhodu paradoxně v tom, že se střední vrstvy nesegregovaly tak jako ve Francii a jiných ekonomicky vyspělejších zemích a bydlí ve stejných lokalitách jako střední vrstvy, což přispívá jako nižší vrstvy, což přispívá k sociálnímu smíru. Velká část našich středních vrstev má z hlediska kupní síly a životní úrovně blíže k nižším příjmovým vrstvám v zemích bývalého západu, než k jejich vrstvám střední. Naše nižší vrstvy jsou přímo propastně vzdáleny od nižší vrstev na západě. Pro ilustraci, téměř polovina příslušníků nižší vrstev v Bulharsku si nemůže dovolit jíst maso nebo ryby každý druhý den. Polovina Bulharů chučí. Z nižších vrstev v Dánsku, Nizozemí, Švédsku či Španělsku je v této situaci pouhých 5%. Celkově platí pro celou Evropu, že více než pětina příslušníků příjmově nižších vrstev pobírá příjmy pod prahem chudoby. Určitý problém je v tom, že práh chudoby v západních zemích není příliš vzdálen od průměrného příjmu v zemích bývalého východu. Pro ilustraci ve Francii to vloni bylo tak, že práh chudoby pro jednotlivce činil v přepočtu
25 tisíc korun, pochopitelně čistého, což není příliš vzdáleno od průměrného platu v České republice, a práh chudoby pro manželský pár ve Francii činil v přepočtu téměř 40 tisíc korun, což je v České republice docela zámožná domácnost. Pochopitelně mechanicky to srovnávat nedává příliš smysl, protože stále jsou rozdílné ceny potravin nebo bydlení, ale bylo by demagogické se odvolávat pouze na to, protože například v České republice máme sice potraviny o třetinu lacitější než je průměr eurozóny, ale mzdy nemáme ani poloviční. Takže zaplatíme za potraviny, i když jsou o třetinu lacnější, větší podíl našich příjmů, než je průměr eurozóny. Podle autorů zmíněné publikace můžeme v zemích východní a jižní Evropy uvažovat také o problému chudoby středních vrstev. Zase jen pro ilustraci, 3/4 příslušníků středních vrstev v Portugalsku a v Rumunsku a více než polovina příslušníků středních vrstev v České republice a v Polsku deklaruje, že pravidelně mívá finanční problémy. Mít pravidelně finanční problémy může být do jisté míry subjektivní záležitost a může to souviset s hospodařením domácností, ale máme i tvrdší data, jen 2/3 středních vrstev v Polsku a Maďarsku si mohou finančně dovolit absolvovat tolik dovolené, jak 85% nižších vrstev v zemích bývalé Evropy. V České republice si střední vrstvy v průměru mohou dopřát roční dovolenou ve stejném rozsahu jako nejchudší vrstvy v zemích bývalé Evropy západní. Ještě jedna poznámka k sociální struktuře. V loni i v uplynulých měsících byly publikovány velice zajímavé studie francouzského ekonoma Thomase Pikettyho. A on tam upozorňuje na jeden velký paradox týkající se sociální struktury. Velká část ekonomik zemí, jako je Česká republika nebo Slovensko, pozor, neplatí to třeba pro Polsko, ale velká část ekonomik, jako je Česká republika a Slovensko, byla ovládnuta velkými investory, kterým konkrétně Česká republika každým rokem bude vzdávat jakýsi symbolický desátek. Za jejich ochotu u nás odčerpávají z naší země každým rokem 8% hrubého domácího produktu. Desátek to ještě není, ale už se to k tomu silně blíží. V čem je ten paradox? Čím rychlejším tempem roste česká ekonomika, a ona v současné době roste velice rychle, utěšeně, čím rychlejším tempem roste, tím rychleji bohatnou horní majetkové a příjmové vrstvy ve Francii, v Německu, v Nizozemí, v Rakousku a v dalších zemích. A tím rychleji se v těchto zemích vzdalují od střední vrstvy. Několik slov zase stručně, než přejdu k sociální práci, k sociální politice. Je známo, že země, které mají nejvyspělejší sociální zajištění, jsou ty země, ve kterých je nejmenší podíl nízkopříjmových, chudých a sociálně potřebných. A naopak, země, kde je nejvíce chudých a ohrožených chudobou, mají nejslabší systémy sociálního zabezpečení. V této situaci přišla Evropská unie s iniciativou nazvanou Evropský pilíř sociálních práv. Cílem této iniciativy je zvýraznit sociální dimenzi v charakteru Evropské unie, což je nepochybně cíl velice bohulibý. Od započetí iniciativy týkající se Evropského pilíře sociálních práv uplynuly už 3 roky. 3 roky se o pilíři diskutuje, a za celou tu dobu se nepodařilo ujasnit 2 naprosto základní věci. Jaký status tento dokument vlastně má, nakolik je právně závazný a jaký by měl být způsob financování sociálního pilíře. Co do okolností poslední srpnový týden na sociálním výboru v Bruselu je
jedna europoslankyně, členka sociálního výboru, konstatovala, sociální pilíř není závazný dokument, je to jen dobrý úmysl. Když bychom podrobněji studovali všech 20 oblastí evropského sociálního pilíře, tak zjistíme, že zájmem každé z nich je zlepšit situaci nižších vrstev v dané zemi vzhledem k průměru, který je v této zemi obvyklý. To znamená, záměrem sociálního pilíře je zlepšit situaci chudých Francouzů vzhledem k průměru ve Francii. Zlepšit situaci chudých Němců vzhledem k průměru v Německu. To je samozřejmě výborné, ale chybí tam ta druhá část. Nejde tam vůbec o to zblížit situaci sociálně znevýhodněných v zemích východní a jižní Evropy se situací v zemích bohatších. Je zřejmé, že pokud jako dosud evropská sociální politika bude i nadále výhradně v režii jednotlivých států, pak ta dvoukolejnost, dvourychlostní charakter Evropy bude pokračovat. Ty země, které vyrábějí produkty s vysokou přidanou hodnotou, si podrží vyšší mzdy a tedy i možnost financovat velkorysější sociální stát. Žádné konvergenci sociálního zajištění a sociálních podmínek směrem nahoru pak nemůže dojít. Předpokladem takové konvergence by byl vznik evropského sociálního státu, ale takové ambice ani projekt Evropský pilíř sociálních práv, ani jiné dokumenty Evropské unie rozhodně nemají. Stále to funguje tak, že v každé z části Evropy se odvíjí sociální politika podle některého ze 3 nebo 4 modelů, o nichž už před 20 lety mluvil Espling Andersen. V čem je možno vidět zde určitý paradox? Ve stejné době, kdy jsou samotné sociální státy, ať už patří do kterého z těch 3 nebo 4 modelů, ve stejné době, kdy jsou samotné sociální státy v jednotlivých zemích Evropské unie omezovány buď ve jménu austerity, nebo ve jménu zvyšování konkurenceschopnosti, ve stejné době mají být skrze pilíř sociálních práv posílení sociální jistoty v celoevropském měřítku. Ve stejné době, kdy si jednotlivé země vzájemnou konkurenci srážejí standardy, kterých už dosáhly, teď se k tomu chystá například Francie, ve stejné době má být celoevropsky dosažena konvergence standardů směrem nahoru pro všechny díky Evropskému pilíři sociálních práv. Nedává to sice příliš smysl, ale dobrý úmysl to nesporně je. Není sociální práce. Ze stavu sociální struktury a z vývoje sociální politiky v Evropské unii plyne jedna dobrá a jedna špatná zpráva pro sociální práci. Ta dobrá zpráva je, že sociální práce se v evropských zemích nerozvíjí stejně asymetricky, jako jejich sociální struktura, anebo jejich sociální politika. Špatná zpráva spočívá v tom, že konvergence v rovině sociální práce probíhá takovým způsobem, že přitom dochází ke zpochybnění tzv. Institucionálního programu. Termínem institucionální program označuje francouzský sociolog François Dibé způsob, podle kterého v minulosti probíhala v nejrůznějších oblastech tzv. práce s druhými lidmi. Na základě institucionálního programu, říká Dibé, se odvíjel vztah mezi knězem a věřícím, vztah mezi učitelem a žákem, vztah mezi lékařem a pacientem, vztah mezi sociálním pracovníkem a jeho klientem. Ten institucionální program spočíval na 3 zásadách. Za prvé, práce s druhými sloužila jako zprostředkování univerzálních hodnot.
univerzálně platným normám. Za druhé, tato práce byla považována za poslání. A za třetí, tato práce měla zdánlivě rozporný charakter. Hodnoty a principy, které byly předávány v průběhu práce s druhými, měly to klienta zároveň učinit konformním s normální společnosti, to znamená měli ho socializovat, a zároveň měli podpořit jeho subjektivitu, to znamená pomoci mu stát se autentickou bytostí, která je schopna samotného rozhodování a která je schopna kritického myšlení. Zároveň by určitě měli konformní s normami a zároveň mít schopnost odstupu k těmto normám. Pro některé je souběh těchto dvou činností naprosto nepředstavitelný. K tomu se dostanu dále. Nejprve těm univerzálním hodnotám. O hodnotách, které byly v rámci tohoto programu přenášeny mezi generacemi, se soudilo, že jsou to zásady univerzálně platné. Původně v podání církve, která stojí u zrodu institucionálního programu, v podání církve byl samozřejmě zdrojem těchto hodnot Bůh. Škola potom formuje žáky ve jménu rozumu, který má ve své zesvědčené společnosti podobnou funkci, a lékaři pečují o pacienta s pomocí vědy. Bůh, rozum, věda mají společné, že všichni stojí vysoko nad růzností zájmu jednotlivých skupin, vrstev nebo tříd. Jsou stejně závazné pro všechny. Rozum a věda zdědili od Boha určitou posvátnost v tom smyslu, že stojí nad individuem. Jsou to nadindividuální pravdy. Diber k tomu na jednom místě říká, kostely, nemocnice, školy, hospice, soudní budovy jsou jakési chrámy. Jsou to prostory, které stělesňují univerzální pravidla, chráněna proti nepořádkům světa. Jejich architektura vyjadřuje, že se jedná o svatyně. Co to si pohledíte? Ke druhému bodu. Ti, kdo na všech těchto místech vykonávají práci s druhými, vždy považovali svoji činnost za poslání. Už Max Weber, jak známo, upozornil na náboženský původ slova povolání, beruf, berufum, kolim. Na náboženský původ je mise, která je základem výkonu všech profesí. Postupně se výkon profesí racionalizoval a od svého misijního poslání se odpoutával. Ale stále zůstává spojen s představou různých forem spásy těch, s nimiž se pracuje. Ta spása může mít podobu nabitého vědění, které člověka osvobozuje od nevědomosti, nebo může mít podobu vyléčení, které ho osvobozuje od bolesti, nebo podobu sociální pomoci, která ho osvobozuje od strádání. Stručně k tomu třetímu bodu. Vztah mezi konformitou s normami a vedením k samostatnosti. Podle Tibeta rozpor mezi nimi je jenom zdánlivý. V základech institucionálního programu stojí přesvědčení, že jedině takový člověk, který je schopen a ochoten respektovat normy a určitá omezení, je schopen rozvinout také svoji individuální jedinečnost. Naopak, ten, kdo není ochoten respektovat normy a omezení, směřuje spíše do sociální patologie, která rozvrací nejenom společnost, ale i samotné individuum. Takový člověk není svobodnější, pouze se snižuje jeho schopnost chovat se zodpovědně. Ve zmíněné knize François Dibbe zkoumá, jak došlo k úpadku institucionálního programu. On říká, jedna linie, která způsobila úpadek institucionálního programu, je zakotvena už charakterem v povaze modernity. Ta druhá postupuje se zvyšující se rychlostí od 60. let 20. století. Došlo k vážným otřesům všech tří pilířů institucionálního programu. Hodnoty ztrácely svoji univerzálnost, poslání je zatlačováno ve prospěchové účinnosti a
skončila také víra v jednotu socializace, která vyžaduje zároveň konformitu i svobodu. Vše vyvážené v určité míře. Mizí etos poslání. Učitel, lékař i sociální pracovník se stávají jen poskytovateli služeb, přičemž, jak všichni dobře víme, se sformoval celý průmysl evaluací, který před 20 lety psal François Rybé, pohřebívá zbytky pocitu posvátnosti poslání pod haldou hodnocení, kontrolních procedur a vykazování činnosti. Přímo v základě je zpochybněna jednota respektování norem a budování nezávislé osobnosti. Šíří se přesvědčení, že normy, instituce, které existují, ubírají ze svobod a práv individuí. Přesvědčení, že osobní autonomie se buduje jedině skrze zpochybňování všech pravidel, překračování všech norem. François Rybé upozorňuje, že by nebylo na místě nekriticky si institucionální program idealizovat. On obsahoval nesporně prvky násilí, týrání, ponižování, přehlížení osobnosti těm, kterým se mělo pomáhat. To je nesporná pravda, neřeší se tím však otázka, zda může společnost bez nějaké formy institucionálního programu přežít a jak dlouho může při jeho vážné zpochybnění fungovat. Přes všechny možné excesy dokázal institucionální program motivovat jak ty, kdo chápali práci s druhými jako svoje poslání, tak ty, kteří si skrze něj osvojovali hodnoty kultury, do které se narodili. Čím více institucionální program slábne, tím problematičtější se stává motivace jedněch i druhých. Rybé spíše jen konstatuje, že tento program se ocitl ve vážné krizi, nezabývá se tím explicitně, co ho do této krize přivedlo. Ve zbylém času bych se ho nesměle pokusil, alespoň částečně v tomto ohledu, trošku doplnit. Nejprve se budu věnovat otázce změny diskurzu, která se ve společnosti odehrála za poslední zhruba půl století. Potom se zaměřím na vztah mezi sociální prací na straně jedné a situací a mentalitou střední prstev na straně druhé. Institucionální program a ty organizace, které ho zajišťují, se staly terčem kritiky ze strany tzv. Postmoderního myšlení. Já vás prosím, abyste v případné diskuzi se mě neptali na to, co je to postmoderna, protože definičním rysem postmoderny je, že nikdo neví, co to je. Proto bychom tím pouze se ztraceli. Čas jednotliví myslitelé postmoderny formulují naprosto protikladné soudy a často se stává témuž mysliteli, že v průběhu svého života se dokáže několikrát vyvrátit, aniž by mu to bylo líto. V každém případě je pravda, že počínaje 60. lety 20. století jsou instituce vyčeny jako stroje na tuho disciplinizaci, které likvidují veškerou individuální svobodu. Cílem společenských institucí je tedy totální kontrola těl i duší. To se týká vzdělávacího systému, systému lékařské péče i činnosti sociálních pracovníků. Ve všech těchto oblastech funguje snaha podrobit člověka tvrdý rezůře, vymítit z něj jednou provždy vše nezávislé, autonomní, autentické. Postmoderní myšlení bohužel ke své škodě nevyužilo jemnějšího rozlišení, které provedl Herbert Marcuse už v roce 1955 ve své knize Eros a civilizace. On tam o tom věnuje jenom jeden odstaveček v podstatě, ale je to odstaveček velice důležitý. Rozlišil tam represi nutnou a represi přidanou. Podle Marcuseho existuje nutná míra základní represe, která je nezbytná, aby lidské instinkty byly usměrněny tak,
že to umožňuje soužití lidí civilizovaným způsobem. Samozřejmě, že Marcuse tady v podstatě jenom zopakoval to, co celý život tvrdil Sigmund Freud. Bez určité míry nutné represe by bylo ohroženo samotné pokračování lidského pokolení. Norbert Elias popsal na bohatém historickém materiálu už od 16. století, jak postupně v prostředí knížecích dvor dochází k disciplinizaci instinktů, jak se lidé postupně učí schopnost sebeovládání, učí se mírit svoji agresivitu vůči druhým. Marcuse konstatuje, že vždy v dějinách bylo výkonu nutné represe zneužito k uskutečňování represe přidané, jakési nad represe. Aparát, který se vytvořil za účelem prosazování nutné represe, vždy časem začne vnucovat zbytku populace nadměrná omezení. Samozřejmě s cílem reprodukovat svoji vlastní moc ve jménu těch nejvyšších hesel civilizovaného života. Zatímco nutná represe je pro fungování civilizace zcela funkční, represe přidána slouží menšině, která společnost dříve nebo později ovládne. Marcuseho rozlišení dvou forem represe umožňuje pochopit, jak nešťastným způsobem se postmoderní myšlení podepsalo na rozkladu institucionálního programu. Všechny tři pilíře kritizuje postmoderna takovým způsobem, že zpochybňují nutnou represi, její elementární úroveň, a přitom ponechává ta sama postmoderna v zásadě nepovšimnut rozměr represe přidané, ten nadbytečný. Několik příkladů. Univerzální hodnoty zpochybňuje postmoderna v rámci své kritiky velkých vyprávění. Vždycky najdeme tezi, ve jménu velké vyprávění se lidé zabíjeli, zružme velké vyprávění, oni se přestanou zabíjet. Je to teze logicky celá nekonzistentní, nikde není psáno, že se lidé nemohou zabíjet ve jménu malých vyprávění. Je pravda, že velká vyprávění se stávala nástrojem, kterého využívali elity proti zbytku společnosti. Ale zároveň velká vyprávění dodávala rámec, který umožňoval lidem dát svému vlastnímu životu i věcem, které ho obklopují, a dění, které ho obklopuje, určitý smysl. Když se to zpochybní, je otázka, zda se jde přestanou zabíjet, ale každopádně se otevře prostor pro všeobecnou dezorientaci a pro problémy s vlastní identitou. Přitom postmoderní kritika velkých vyprávění vůbec nebrání vzniku nových velkých vyprávění, kterými se realizuje přidané donucení. To nová velká vyprávění mohou mít podobu oslavy procesu globalizace třeba. Ke druhému bodu. Koncept poslání napadá postmoderna skrze zpochybňování jakékoliv autority. A zase je pravda, že za nárokem na autoritu se může skrývat mocenský aspekt. Někdo si nárokuje autoritu proto, aby to jednostranně zneužíval. Zároveň však může autorita sloužit k tomu, aby osvobozovala od vášní a učila člověka vášně zvládat. V tom spočíval starý antický ideál vzdělávání. Taková drobná poznámka na okraj. V tom zpochybnění autority postmoderna není příliš originální. V roce 67 vyšla kniha významného belgického filozofa Raoula Vanhaeckema, který doporučoval koncem 69 mladé generaci: nechte se vést jen svou touhou po rozkoši. V podstatě říkal ty samé věci, které najdeme v antickém gnosticismu od 1. do 3. a 4. století, v kacířském hnutí gnostiků, a říkal ty samé věci, které se tradovaly v kacířském hnutí 13. století, například v sektě Bratří svobodného ducha. Vanhaeckem byl
významný světový odborník na středověk, který se zabýval středověkými kacířskými sektami. A říkal v podstatě ty věci, které v prudce modernizované podobě najdeme ve filozofii Markýze de Sade. Jeho knihy čiž nedoporučuji. Postmoderna jen opakovaně vnáší teze o kreativitě, která vyplyne z ničím nekontrolovaného uvolňování vášně. Zase je to přesně opak Sigmunda Freuda, který říká, vášně se musí přes superego tlumit, aby z toho kreativita vznikla. Oni říkají, ne tlumte a budete se divit, jaká kreativita svět zapraví. Mají bohužel pravdu. Zase se v této oblasti uvolnění tuže, nutkání, puzení, vášně, touhy útočí na nutnou represi, ale přidaná represe postmoderně nevadí. Já jsem zatím ještě nenašel postmoderní kritiku toho, jak se třeba projevují tlaky na dokonalou sebekontrolu pracovníků v zájmu maximalizace výkonnosti firmy a tedy soukromého zisku. Tím se postmoderna nezabývá. O tom, jak domněle emancipačních hesel liberální levice bylo využito ke zvyšování profitu firem, pojednává knižka, která je dnes už klasická, bohužel stále nedoceněna, Luc Voltanský, F. Capello, Nový duch kapitalismu. Le nouvel esprit du kapitalismu. Třetí bod. Postmoderna přímo v jádru útočí na základní předpoklad institucionálního programu, podle kterého konformita jedince s normami společnosti vůbec není v rozporu s jeho jedinečností a autonomií. Naopak dodržování norem rozvoj toho všeho umožňuje. Právě toto nepochopení se stalo základem postmoderní kritiky všech údajně utlačivých institucí, počínaje školou a končí nemocnicí. Nyní na závěr ke druhé příčině prohlubujících se potíží institucionálního programu. Je dobré si uvědomit, že institucionální program obecně a zvláště v oblasti sociální práce je úzce spojen s problematikou středních vrstev. S určitým zjednodušením, možná to zjednodušení příliš velké, je možno tvrdit, že cíle a hodnoty sociální práce jsou výrazem mentality středních vrstev. A odtud plyne řada problémů, které sociální práci doprovázejí. Jeden z nich spočívá v tom, jak vštípit mentalitu středních vrstev klientům, kteří rozhodně nejsou v postavení středních vrstev. Jiný problém je novější, souvisí se současnou situací středních vrstev a má vztah postavení samotných sociálních pracovníků. Na východě Evropy sociální pracovníci stěží mohou aspirovat na standardy středních vrstev. Zatímco na západě je znejistěno postavení středních vrstev obecně. Jaké znaky vykazuje mentalita středních vrstev? K těm klasickým definičním znakům patří schopnost odkládat odměnu do budoucna v důvěře, že časem bude ta odměna o to vyšší. Už zhruba od poloviny 20. století upozorňuje sociologická literatura, že příklad konzumní společnosti tuto motivaci problematizuje. Jak ale v konzumní společnosti vštěpovat klientům schopnost myslet na zítřek a odkládat odměnu? Jak vštěpovat tuto schopnost těm, kdo nemají co si na zítřek odložit? A nebo to se starí klienty sociální práce právě proto, že se zadluží. K dalším rysům mentality středních vrstev patří důraz na vlastní autonomii, na zodpovědnost sama za sebe. Tyto vlastnosti se historicky vyvíjely u příslušníků speciálních sociálních vrstev, jak ukazuje Robert Elias, nejdříve u dvořáctva, potom u zámožnějších měšťanů. Vyvíjely se po generace a po dlouhá století. A jak tyto vlastnosti individuálně vypěstovat na počkání příslušníků vrstevní?
tady je ten úkol sociální práce skutečně jako obřímný. Dalším historicky vznikly myslem příslušníků středních vrstev je jejich individualismus. Jeden německý autor rozlišil individualismus a paušálně považuje buď za dobrý nebo za špatný. Jeden německý sociolog rozlišil 6 různých typů individualismu, které můžeme celkem spojitě umístit na škále od toho nejhoršího až po ten nejlepší. Samotný individualismus není sám o sobě špatný, může být věci pozitivní, pokud nevyústí v narcismus, narcistní individualismus už je hodně problematický. Narcistní individualismus by patrně psychiatr našel v myšlení řady postmoderních myslitelů. Kladnou stránku individualismu je samozřejmě snaha nalézt vlastní řešení, hledat svůj vlastní cestu životem a zase je zde problém. Jak lidem rozmlouvat v individualisticky vyhrocené době jejich vlastní řešení, když ti sami lidé nevidí, že tato řešení pro ně mohou být škodlivá. Charakteristicky myslům středních vrstev patří i to, že mívají problémy se svou vlastní identitou. To je dáno už jejich postavení mezi těmi, kdo jsou ve společnosti nahoře a těmi, kdo jsou ve společnosti dole. Oni se stotožňují s těmi nahoře a mají snaží spadnout mezi ty dole. Jedním z hlavních úkolů sociálních pracovníků je pomáhat znovu vybudovat otřesenou identitu svých klientů. Jak to mají dělat, když svojí vlastní identitou si nemohou být příliš jistí? A konečně už Max Weber zdůraznil význam profesí pro identitu střední vrstev. A my víme, že sociální práce se snaží vykazovat znaky klasických profesí. Ovšem hrozí, že také klienti učiní právě z neúspěšnosti svojí vlastní profesi a stanou se profesionálními klienty. Všemi zmíněnými problémy se sociální práce dlouhodobě zabývá. Jejich naléhavost stoupá v době, kdy i střední vrstvy v ekonomicky nejvyspělejších zemích procházejí těžkým obdobím. Stupňuje se v době, kdy pokračuje divergence mezi sociální strukturou jádra Evropské unie a její periferií, která leží na východě a na jihu. V mnoha ohledech mají dnes sociální pracovníci bývalých zemí východu, životní úroveň, srovnatelnou s klienty sociální práce v zemích západu bývalé. Pro nejednoho sociálního pracovníka z východu by mohlo být přímově zajímavější stát se klientem sociální práce na západě. Jak v této situaci udržet profesní autoritu celého oboru a jak v této situaci uvěřit dobrým úmyslům, které jsou skryty za projektem Evropského pilíře sociálních práv. Děkuji vám za pozornost. Tak, děkuji profesoru Samozovi. Máme skluz, říká pan profesor v důsledku toho, že jsme zpožděně zahájili, ale přesto máme čas na diskuzi. Takže prosím pěkně, pokud chce někdo položit otázku nebo vyslovit názor, teď je toto prostor. Pokud ji někdo položí anglicky, francouzsky, německy, tak prosím velice pomalu a zřetelně. Pokud ji někdo chce položit italsky a portugalsky, tak prosím vůbec. Mikrofon je tam k dispozici pro případné dotazy, případně námitky, jiné názory. Mám tomu rozumět tak, že to bylo tak kontroverzní, že se k tomu nelze vyjádřit, ne? Pan docent Navrátil má slovo. Pane Navrátil, fakulta sociální studií, Brno, děkuji za slovo. Já jsem se chtěl jenom spíše pozeptat, protože byla tady zmínka o krizi institucionálního projektu a taky o tom, že institucionální projekt může užívat moc pozitivně, negativně, zjednodušeně řečeno. Čili pokud věříme v to, že sociální práce může nějakým způsobem být institucionálním projektem, tak je určitě naším zájmem, abychom v rámci sociální práce užívali moc
problematicky co nejméně, abychom moc nezneužívali jako sociální pracovníci. Čili zeptal bych se pana profesora, jestli existují nějaké mechanismy, jak v těch institucionálních projektech, které jsou dneska ohrožené, posilovat ten pozitivní způsob práce s mocí, aby neinklinovali k tomu zneužití ve prospěch elit a tak dále. Odpovím jednoduše, je to velice složité. Protože institucionální programy byly v té vlně snad až přehnaně kritického myšlení denunciovány en bloc. Tvrdilo se, že v nich je vlastně všechno špatně a že jakýkoliv návrat k ním by znamenal omezení lidské svobody. Podle toho, co si hledám v literatuře, která se toho týká, neexistují v nějakém větším množství, něco bychom asi našli, ale není to žádný velký proud, studie, které by se pokusily odpreparovat krok za krokem to, co je konkrétně v oblasti medicíny, sociální práce, výkonu práva, vzdělávání, skutečně proti klientovi, od toho, co může klientům pomoci, aniž bychom se řekli institucionálního programu. Já nepochybuju, že takové studie jsou, já pochybuju, že je kdy najdu z časových důvodů, takže bych vyzval bádání po nich. Protože skutečně na, to, na institucionální programy se pohlíží černobíle, což už dopředu je dehonestuje, jako kdyby žádné z těchto oblastí práce s druhým člověkem nebylo moci zachovat závaznost v určité míře a zároveň svobodu v určité míře. Francouzi vydali nedávno knížku, která je to sborník asi 20 lidí z různých oblastí a ta kniha se zabývá arogancí. Arogancí od starých Řeků, kdy arogance měla podobu hybris, to bylo na další nové povídání, přes aroganci dandyů na počátku moderní doby, různé formy arogance, arogance jednotlivců, arogance úřadů, arogance institucí, arogance právního systému. Jedna kapitolka se pěkně jmenuje arogance ekonomie a ekonomie arogance. O neoliberální ekonomické vědě. A způsob, jakým byly odmítnuty institucionální programy od 60. let, přesně odpovídá znakům arrogantního myšlení. Autoři té knihy jsou levicově zaměření a oni se snaží hledat aroganci v pravicových receptech. Na základě jejího studia jsem dospěl k názoru, že tzv. Nové liberální kulturní neomarxistické levice je arogance přinejmenším tolik, jako u klasické pravice. Je to smutné, mám s tím nějaké problémy ve frakci, ale to můžu si právě uložit společně. Děkuji za odpověď. Prosím kolegy, kteří přišli později, pojďte se posadit dopředu, místa je tu dost, tam kolegyně se ještě jistě v životě nastojí dlouho, takže musí stát na konferenci, pojďte dopředu, místa je tu. I pro vás je místa rezervováno. Tak. A ještě máme, pan profesor se chce věnovat diskuzi, protože je vás strašně dobré argumenty, ale já si myslím, že má dost. Takže prosím pěkně, ještě máme 5 minut na další dotaz či argument, nesouhlas. Ani souhlas. I souhlas. Tak, prosím pěkně, paní kolegyně z Rakouska. Thank you for your lecture. Sehr langsam for me. Sehr langsam bitte. Okay. I would like to ask you as a member from the European Parliament about your personal view or your personal perspective concerning the social dialogue and the plenary of the
and the, to try to harmonize it. Because I think you gave some critical aspects about the different income in different countries and so on, and some parameters about it. But at the moment in the European Union, where did it stop? Or where are we now about the social dialogue or the harmonization of the social structure, the social policy issues? Dobře, děkuji. Já velice stručně. U návrhu každého opatření, každého zákona, čehokoliv, vždycky tam najdete bod, že je třeba podporovat sociální dialog. To nechybí v žádném dokumentu Evropské unie. Naprosto žádné, tím jsem si jist. Na druhé straně praxe je taková, že třeba v otázkách nerovnosti, ale přímo nesouměřitelnosti odměny za práci a nesouměřitelnosti sociálního zajištění mezi Východem a Západem, žádný dialog v zásadě neprobíhá, ale jeden den přijdou do výboru nebo do frakce odboráři z ETUK, z Evropské odborářské organizace, a na číslech nám ukazují, jaký je rozdíl a jak se zvětšují rozdíly mezi pracovníky v Bulharsku a pracovníky v Dánsku. To jsou dvě země, kde ten rozdíl je v současné době nejvyšší, desetinásobný v hodinových nákladech práce. Nebo přijdou do výboru rumunští tiráci, řidiči nákladní dopravy, a vylíčí nám, jak skutečně, kolik vydělávají peněz, jak probíhají jejich život a jak jsou v pozici vyhnanců na evropských silnicích, kteří si nemohou dovolit absolutně vůbec nic, jenom ve dne v noci musí dávat pozor, aby jim nebyl rozkraden jejich nákladní vůz. Druhý den přijdou zástupci Europe Business, Evropského svazu podnikatelů, a řeknou nám, že to všechno je správné, protože to je projev zdravé konkurence, že my na východě si máme vážit toho, že jsme tak laciní, protože přivedeme do problému ty lidi na západě, kteří stále ještě brání vysoké mzdy svých zaměstnanců. A jediná společná cesta pro Evropu, podle zástupců Europe Business, je odstranit rozdíly mezi východem a západem tím, že se těm lidem na západě všechno vezme. A potom už nebudou rumunští řidiči nákladních aut na tom hůře než němečtí nebo francouzští, a situace bude harmonizována. Takto konkrétně probíhá dialog o záležitosti, o které se intenzivně na poslední dva roky, od té doby, co komise přišla s návrhem za stejnou práci ve stejné zemi, stejnou mzdu. Je to smutné, ale máme svobodu s tím nesouhlasit. Děkuji. Pan profesor říká, že samozřejmě můžete oslovit do přestávce, která bude za hodinu od teď, takže ho můžete oslovit do přestávce a diskutovat s ním. Takže děkuji moc.